život i ve stáří je tvorba. Otázka dneška je prostě smysl života. Neodkládat život na ramínko do cizí skříně. Naší hlavní službou je hodinový ajťák, což je člověk, který jezdí se staršími lidmi. Doporučuji všem se potkávat se staršími lidmi a poslouchat jejich příběhy. My jsme z tohoto důvodu udělali projekt Seniori komunikují. Za 11 let se nám podařilo proškolit 13,5 tisíce lidí. Za podporu děkujeme především nadaci České spořitelny a teda nadačnímu fondu Veolie. Protože jsme zjistili, že už tento projekt po těch 11 letech trochu zastaral, tak jsme v letošním roce udělali pilotní projekt zaměřený na chytrá zařízení. Proč pracovat se seniory mě navedla přirozeně moje rodina. Já jsem chtěl tu svoji energii věnovat i seniorům, kteří doposud třeba nenašli odvahu přijít. A mým cílem je pouze ten jednoduchý pravidelný pohyb těm lidem představit tak, aby se toho nebáli. Jedním z těchto projektů je Pečuj doma. Pečující rodiny vlastně nikdo neví, kolik jich je, kde hledat, protože jediným nástrojem, jak tuto cílovou skupinu mapovat, je příspěvek na péči. Jednou z cest je být v tom zdravotnickém zařízení, nejenom v tom sociálním. Je spousta krásných projektů na podporu seniorů, ale téměř žádný projekt, žádná aktivita se nevěnuje právě cílové skupině těch neformálních pečujících. Je to skupina lidí, která nikdy není organizovaná. Celá ta aktivita je věnovaná hlavně jako prevence syndromu vyhoření. Pocit, že v tom nejsou sami. Pilotní projekt, který jsme začali s podporou nadačního fondu Veolia, od kterého vyšel podnět, vytvořit něco, co by se dalo předat ostatním organizacím a sdílet naše zkušenosti s práci s křehkýma seniorama. Nastavili jsme díky téhleté brožuře vzdělávací akademii pro vedoucí multidisciplinárních týmů. Jsme lokálně působící spolek v Příbrami a naší hlavní myšlenkou je to, že teda ten pohyb přispívá k správnému a zdravému stárnutí. Taková ta prevence je pro nás hodně důležitá, tak opravdu zacílit na lidi, kteří teda čerstvě přicházejí do důchodu. Spojení seniori a Wikipedie je možná trošku nečekaný, když teda spojíme seniory a Wikipedii, co vznikne. My zároveň ale učíme i s tou Wikipedii pracovat aktivně, psát Wikipedii, seniori píší Wikipedii. Tak co?